Do odpadu a neb co do kanalizace nepatří, tak se jmenuje nový vzdělávací program pro žáky středních a základních škol. Ten zásah bude, jak jsme zmiňovali, všude tam, kde působí dceřiné společnosti Energie AG Bohemia. To znamená, jak je to na Berounsku, Chrudimsku, Kolínsku, Rychnovsku, Moravská Třebová, tak všude tam bychom chtěli oslovit základní a střední školy. Každý rok zpracují čistírny odpadních vod desítky milionů kubických metrů odpadní vody. Bohužel v odpadní vodě, a tedy i v kanalizaci, velmi často končí předměty a látky, které do ní nepatří. Nejenže poškozují kanalizační potrubí a další zařízení, ale také zvyšují náklady na čištění odpadních vod. Typické je to například pro tuky a oleje, které ve zvýšeném množství přitékají na čistírny o vánočních svátcích. Když někdo doma má něco, tak se rozhoduje, kam to vyhodí. To, co my říkáme do odpadu, tak se jmenuje ten projekt, tak říká, některé věci spíše patří do odpadu než do kanalizace. Toaleta není odpadkový koš. I to je jedno z klíčových témat, kterým se dlouhodobější vzdělávací program do odpadu zabývá. Tím, že něco vyhodíme nebo vylijeme do záchodu či dřezu, totiž problém nemizí, ale začíná. Proč zrovna takhle? To znamená, proč výchovný projekt pro děti? A tam si myslím, že to je jednoduché, že tu zkušenost máte všichni sami. Děti jsou v tomhle daleko disciplinovanější a vnímavější než dospělí. Žáci prvního stupně základních škol se na výukových hodinách interaktivní formou dozvědí, co se stane s odpadní vodou, než se vrátí zpět do přírody, a jak správně nakládat s odpadky. Pracovními listy je provede postavička kocoura Agiho, který je zároveň symbolem celého projektu. Jeho podobu průvodce si vybrali sami děti. Děti budou mít možnost pracovat s pracovními listy. Každé dítě od nás ty pracovní listy dostane, tak, aby s nimi mohlo pracovat nejenom ve škole, ale i doma. Podruhé jsem zajásla, když jsem viděla ten pracovní sešit, protože se mi líbilo moc. Úžasně logicky vystavěné úkoly, přesně mířené na mentalitu toho žáka mladšího školního věku, spoustu zábavných přesmyček, doplňování vět, křížovek. Pro studenty střední školy je nachystána soutěž na téma, co do kanalizace nepatří, aneb to fakt nevyčistíš. Jejich úkolem je seznámit vybranou cílovou skupinu s tím, co nepatří do kanalizace. Jak, to už záleží jen na jejich kreativitě a invenci. Do soutěže mohou vytvořit reklamní spoty, plakáty, krátká videa či cokoliv jiného. Autory nejúspěšnějších prací vyhlásí pořadatel soutěže na jaře příštího roku a získají finanční příspěvek na maturitní ples.